dodám. Co, opatrně s cigárem, je horko. Tak. Radí, odváží. Pojďte doma. Pojďte. Na tom pódiu, ty vole. Kurve, sráče, den keci. Keci. Ja. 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 Ty vole. To lítá. Dobře. Ty vole, pozor. Ten tady, no, víte, no, boj. Alkohol, ty vole, ten dělá svý. Já už ty prášky už dávno nebudu proti ty alchemistický zasadaný je zapálil tady. Co vám tady líbí, pane? Ah. Líbí, tady bych chtěl bydlet. Bez toho bordelu. Bez toho bordelu, ano.